Dnes jsme si vybrali opravdu nádherný den pro to přijet do Drnovic. Je tady pouť, panuje krásné počasí a za námi začíná víkend plný fotbalu, ale co víc, se štábem eSport.cz jsme se přijeli podívat na to, jak tento nádherný kolos žije i po letech, kdy už dávno není mezi prvoligovou elitou, ale hraje tu jiný profesionální klub, a sice Vyškov. A možná, že ten stav, ve kterým stadion dnes je, tak je lepší než o něco dřív a třeba ho ještě čeká nějaká zářná budoucnost. Místo toho, aby dnes tady hrál Vyškov v 10.15, tak my máme možnost si projít tuto drnovickou chloubu s šéfem klubu místního FKD, panem Oldřichem Jelínkem. Pane Jelínku, dobrý den, vítám vás tady. Dobrý den. Ukážete nám to, jak to tady vypadá hezky? Ukážu vám. Když jsem tady byl tak nějak před 8 rokama, bylo to tady v lepším stavu nebo v horším stavu celkově ten stadion? Přijde mi, že když jsem tady tak jako dneska k tomu přijel, tak je to jako úplně něco jiného, než to bylo tehdy. Tak zaprvé ten fotbal se teď nehraje od roku 2006 nebo 2007, se dá říct. A vlastně od té doby se využívalo jenom hrací plocha a tento prostor, kterým se procházelo. A ty prostory kabin domácích i hostů byly zamčeny. Mm-hmm. A vlastně svým způsobem, tím jak nebyly provozovány, tak byly zanedbány a sem tam se do toho někdo vloupal nebo něco rozbil. A i ten první dojem je teďka momentálně samozřejmě lepší z toho důvodu, že od loňského roku nechala obec udělat novou fasádu tady z této strany na tribuně A. My jsme se sem nastěhovali před 4 roky, nebo teda, já bych to řekl, od té doby, co obec ten stadion koupila. Mm-hmm. A chtěli jsme začít využívat tady ty prostory, ale samozřejmě jsme si to museli nějak své pomocí spravit a obec to financovala, ten materiál, ale ta síla tady vlastně byla od těch dobrovolných hráčů, funkcionářů. Takže své pomocí vlastně. Své pomocí. Jo, no tak to je skvělý. Pak už jsou ty nějaké úpravy další, co se týká zatíkání a tak, tak to vždycky jako obec teda jako řeší, protože nad námi jsou i kanceláře, které se využívají komerčně, takže nejsme tady jako provozovatel samotní. Dobře, dobře. Tak můžeme se podívat do těch útrob, pustíte nás? Já bych začal možná jako hosty. Jo. Doufám, že tady bude uklizeno, ale mělo by tady být uklizeno před zápasem. Tak toto je historicky vlastně kabina. Já to vždycky ukazuju, tady provádím jak na zámku, protože to je jediný nábytek, který se dochoval z té éry ligové. No já jsem si právě říkal, že je moc pěkný. Teda jako... Protože my jsme vlastně měli kabiny tady v té budově, provizorní, když jsme využívali jenom plochu, tak jsme ty kabiny udělali tam z toho. A tento nábytek jsme odsud přestěhovali do těch prostor. A tady, jak to bylo neustále pod vodou, byly nějaké povodně, jo, tak vlastně ten nábytek, co tady zůstal, tak ten se zničil. A pak po té koupi toho stadionu, tak my jsme to sem přestěhovali a už jsme to dokonce chtěli jako vyměnit, ale z nostalgie někteří hráči říkají, nechte to tady, i když prostě třeba tady byl ten turnaj těch 90. nebo při výročí fotbalu, tak ti ligoví hráči, kteří vlastně na to vzpomínají, tak říkají, ještě to nechte, protože vidíte, tady nám několikrát ze spodu, několikrát ta voda prostě tady byla taky. A ty následky to na tom jako nechalo. Jo, chápu. Jinak to je kabina ještě, kde se dělá reprezentace Švýcarska, Koreje, bylo tady spoustu utkání mládežnických, naposled tady byla, a to už teda jako za té nové éry, tak tady byla, tady hrála reprezentace 15-letých Bosna Hercegovina z naší reprezentace. Čím vyšší věková kategorie, tak ty nároky jsou vyšší a
byli tady pánové z Fačaru, podívali se, říkali, že na tu 15 je to jako dostačující, mohla by tady hrát asi nějaká vyšší věková kategorie, ale to už pak zase chce asi třeba mít něco na regeneraci a takové věci. Sprchy koukám, že vlastně to obložení ještě takové klasické. Jo, to je, myslím, klasická Erika a to zůstalo vlastně tak, jak to je. Tam se vyměnili akorát možná hlavice a jinak to zůstalo to zázemí tak, jak je. Řekněte mi, ono se to postavilo vlastně ten stadion ve kterém roce? To už tady vlastně jako nějaký základ byl ještě před revolucí, ne? Myslím, že už tehdy vlastně jako Drnovice tak nějak stoupaly, mám pocit, tou tabulkou. Ale potom vlastně až pan Gottwald to jako s tím pořádně začal po revoluci, ale vlastně to šlo celkem rychle, ne? Tady, já zaprvé nejsem jako Drnovák, tak to nemám úplně ale tady byla jenom tribuna, vlastně u toho hřiště a ty kabiny byly tam v těch prostorách pod kulturním domem. Jo. Ty, které jsme využívali i my, když ten fotbal skončil. Kabiny bývaly tam je teďka obchod a tady vlastně byla jenom tribunka a bylo hřiště. Jasně. Pak se tady postavil stadion a využívali se tyto prostory. Mládežníci byli na druhé straně na tribuně B. A vlastně potom, až tedy, když tedy ta slavná éra skončila, tak my jsme zase oprášili ty staré kabiny, kde ty Drnovice bývaly předtím. Jo, jasně. Ale samozřejmě ta největší sláva byla tady v těch polovině 90. let. Mě ještě zajímá, jak to, že ten stadion tak vlastně schátral, jakože od té doby, od toho roku 2006, jakože přece jenom na jednu stranu to asi, že jo, samozřejmě nepotřilo té obci, ale čím to, že třeba spousta těch jako prostorů uvnitř bylo tak zanedbaných, jakože tady ani nebyl vlastně ten místní klub, kterému teďka šéfujete, nebo nebylo možné se tam nějak domluvit s tím majitelem tehdejším, jak to vlastně tak to vlastně? To bylo ve vlastnictví správce konkurzní podstaty a tady prostě, jak se to neprovozovalo, tak se netopilo, neřešili se nějaké havárie. Takže vy jste do toho ani neměli přístup? Vlastně. My jsme do toho ani neměli přístup. Víceméně to bylo na takové té naší dobrovolnosti, že jsme udržovali, co se dalo, tím, že jsme využívali to hřiště, na co jsme měli smlouvu. A co se týká toho stadionu, tak víceméně člověku to třeba není jedno, tak jsme zajišťovali takové ty základní opravy, zabezpečovali, aby se nikdo třeba znovu nelezl nebo se nevloupal. A to bylo asi tak všechno. Jasně. Můžeme se přesunout dál? Ukážete nám další části tady útrop? Tady jsou vlastně nějaké asi další menší šatny, že jo? Předpokládám jako v té části. Tam už je jenom jedna šatna. A to tam dokonce bývala kancelář. My jsme z toho udělali šatnu, protože toto vlastně bylo jenom pro A mužstvo. Takže sem přijeli jenom hosté jedni na to ligové utkání a zase odjeli. My máme teďka tady tu, bych řekl, nadměrně, nebo teda tu nadstandardní kabinu a pak máme ještě jednu normální a svým způsobem bychom potřebovali ještě vlastně jednu na té straně. Jo. Teďka teda do té domácí se vydáme. Tady. Dneska bych řekl pravdu, tak je to tady samá kabina. Ale dříve to bylo jinak. Tady třeba byl zdravotník s antidopingem, to se jako pod ten prostor je tam pořád, tak se to nějak využívá. Teďka vlastně tady jsou ostatní ty kabiny taky, že jo? A vždycky teda nesloužily svému účelu, jak říkáte. Tady vlastně pro rozhodčí. Tady jsou teďka rozhodčí a rozhodčí byli. Ale tady ta místnost, tady jsou dvě místnosti a oni vlastně byli propojeny. To byla taková ta čistá špinavá zóna, kde oni se převlíkli a zase tam, kde vlastně se mohli, jako z toho mohli já nevím, jako posedět, měli třeba, já nevím, občerstvení, kde se řešil zápis.
Tenkrát se to ještě dělalo ručně nebo na stroji, dnes tady vidíte, ty máte notebook za tím. Ale to je ten normální standard, kdy rozhodčí se musí to mít k dispozici, jo, aby měl teda Wi-Fi připojení a podíval se, mohl pracovat s tím zápisem. No. To je tady zase ještě, teda, myslím, rok historicky, kdy tady byla ta Bosna Hercegovina, kde oni mají nějaké pokyny, jak mají nastupovat a takové věci. Jo, tady je to zázemí a říkám, to jsme tady přepažili, protože na okresní přebor se nám to zdálo být. Jo, a udělala se z toho, třeba toto je šatna teďka přípravky. Aha. Jo, šatna přípravky, ale toto vlastně bylo ještě, pro rozhodčí. Jo, to je taková, tady byli žáci, tak si to tady tak jako vyzdobili. Z dotačního programu máme teda nový nábytek teďka v těch kabinách. Jo, to moc hezký, to máte. Koukám, že tady motivační hesla i plakáty hvězd, to je tady... Máte vlastně všechny věkové kategorie teďkon? To vypadá, že vlastně máte dorost, máte žáky, Máme všechny věkové kategorie. No tak to je úžasné. Máme, v loni jsme dokonce, nebo když jsme měli 13 mužstev, jo, takže když to vezmu od školičky, přípravky, mladší, starší přípravky, mladší žáků, starší žáků, v loni jsme měli i starší a mladší dorost. A dvoje muže. Kolik vlastně má Drnovice dneska obyvatelně? 2400. Toto byla místnost, teď je to posilovna, ale to byla odpočinková místnost pro to ligové mužstvo. A měli tady i přípravy. Měli tady nějaký bych řekl, válendy, kde si mohli jako teda odpočnout. A jinak to bylo vybavené nábytkem, takovým nějakým minibarem, kde se dala uvařit káva. Byla tady obrazovka a vlastně ten trenér to mužstvo měl tady a tady dělal tu přípravu třeba na to utkání. Sedával tedy i delegát, který si třeba tady přehrával sporné situace. Aha. Už tenkrát se to nahrávalo aby to mohlo rozhodčímu vyčíst, tak potřeboval mi třeba jistotu a tak vím, že tady u toho seděli. Jo. A my jsme z toho teda jako udělali posilovnu, nebo takovou místnost, že když je pro ty nejmenší, když je špatný počasí, tak můžou dělat něco tady a máme ty nějaké posilovací zařízení. Je vlastně v Drnovicích škola? Asi jo, co? Je tady, je tady devítiletá. Jakože jestli chodí vlastně děcka i sem třeba cvičit normálně jako na stadion, nebo jak to vlastně funguje třeba během týdne? Ne, my naopak využíváme školní halu a tělocvičnu, která je vlastně tady, bych řekl, směrem za tím kulturním domem. Jasně. A my využíváme v odpoledních hodinách to zařízení teda té školy. Rozumím. No takže ale, jako jak mi to zní, tak vlastně skoro všichni děcka, co jsou v Drnovicích, tak hrajou fotbal, ne? Jako... Tak určitě to tak není. Určitě to tak není. Dnes, ale na ten počet jako je to docela furt? Jako... Dnes, když je někdo šikovný, tak on není šikovný jenom na fotbal, ale on je šikovný na florbal a na všechno možný, takže víceméně pak záleží, čemu se věnuje víc, nebo čemu dá přednost a by spíš řekl, že co se týká té mládeže, tak spíš nesportuje, jak sportuje. No, No tak jak je to asi tak nějak tak všude. To je tak jako všeobecně teďka. No. V Drnovicích to nežije jenom tady tímto kolosálním stadionem, ale taky se vedle něho dnes, jak můžete slyšet za mnou, odehrává pouť. Takže tady bude spousta místních, kterých se zeptáme, jak vnímají odkaz Drnovic do budoucna. Za chvíli nám začíná zápas dorostu, tak se podíváme, jak to tady žije na stadionu během fotbalových zápasů. Tady máme hnedka u nás bufet, už tady voní cigárka, stejky a podobně. Co máte tady dneska v nabídce, jestli se můžu zeptat? Smažený sýr, kuřecí stripsy, párek rohlíku, cigáro, stejky kuřecí, vepřový. To je krásný. Co byste doporučila nejvíc? Stejky.
Dobře, dobře, tak si ještě potom dáme. Kolik dneska tady čekáte lidí? Dneska? No. To má být večer zábava. Snadost. Dobrý den, Martin Vajt, Deníku Sport. Můžu se vás zeptat jenom na pár otázeček ohledně jako dneska hodů a stadionu a tak? Nevadí vám to? Dobrý. Dobrý den. Tak já se vás zeptám, jste z Drnovic? Jsme. A jak se dneska těšíte na hody? No, těšíme se moc, máme počasí nádherný, takže se těšíme. To jo. Je to takový jako jeden den v roce, kdy se ty hody dějou, nebo jako je to jako roztahané třeba do víc víkendů? Jako ne, máme to jenom vyloženě o víkendu. A to většinou, je ten hlavní den, jo? Dneska, zítra taky. No, většinou v pátek je to takový, že to vypukne pro tu mládež tady v parku, že diskotéka. Takže ta ještě spinka. Jako ta ještě spinka a dneska je to spíš pro starší a pokročilé. Tak bude jakože veřejná zkouška tady. Jo. To bude takový, že poklidnější. A co se vlastně dneska všechno bude dít tady? Bude se pít, jíst. Klasika, kolotoče, večer je tady ta hodová zábava. Jo, jo. Vy jste z Drnovic jako celý život, jako jste tady vyrostla. Ano. Takže jste asi ještě zažila ty devadesátky tady s fotbalem. No, no. Jak vlastně jako se na to jako zpětně dívá to? No paráda, tak tady to žilo, že jo. Bylo to úplně pro všechny, bylo to tady. Končilo se dřív ve škole, pouštěli nás, jasně, když dojeli z Bobby, že jo, Brno, tak tady byl rambaj, všude bordel, popelnice naházeny, všude děcka nastrkaný v popelnicích. To bylo normálně, jako, že jste jako taky tam třeba končila, jo, nebo jako... Jo, tak fakt? Jo. Ježišmarja, ale nemáte z toho... Ne, já jsem myslela ve škole, že jsem končila brzo, jo, ne, v popelnici, jsem neskončila, ne. Jo, ale jo, že to taky, jako tady. Mít, že to tak jako, vždycky vidím všech těch článcích, jako, že děcka končily teda v popelnici. No, bylo to fakt, jako obchody jako, se zavíraly a... Co, jako, no, tak oni ty kluci byli takový rebeli, tak ty tam házeli. Když jsou ty děcka, tak jako vnímají, že jsou jako na takovém jako speciálním místě, když třeba tady můžou hrát fotbal a připravovat tak, se, že to nemají všude, jako na každé vesnici. Tady tohle tak ta historie z toho určitě dýchá a my to máme i na tom jako tak nějak založený, že v některých věcech třeba neposkytujeme takový podmínky, jak třeba ostatní kluby, ale máme to na standardní zázemí a vlastně je to taková, bych řekl, pořád taková ta prestiž za ty Drnovice hrát. Jo. Vlastně aspoň se snažíme, aby to byla prestiž. Jo. I na té vlastně úrovni jako mužů už teďka myslíte? I na té úrovni mužů. Úrovni mužů vlastně bych řekl, že ty hráče, máme teda svoje odchovance, ale aby jsme je udrželi, tak je vlastně lákáme na ty nadstandardní podmínky a ty na to zázemí. Tak jak ve velkém fotbale, no, ukážete jim stadion na zázemí a oni přijdou. Jo, to říct, no. No, jako já bych to měl úplně stejně, že? Kdybych jako teda uměl hrát fotbal pořádně. Toto je třeba taky zajímavý. Teď tady máme šatnu mladších žáků, protože jsme jich měli minulý rok 37. Mají tady i jmenovky, jo? Vyloženě ty mladší žáci. Mají tady i jmenovky. No tak to je senzace. Co je profíci úplně? V loni jsme měli ve spolupráci s Pustiměří jsme měli tři mužstva mladších žáků. A tady dřív bývala regenerace. Tady ještě před rokem a půl byla věřívka, takový bazén, kde teda proběhla ta regenerace. Byly tady i nějaké věřivky, já nevím, třeba jako na končetiny, tady ještě vidíte, jak ještě nějaký pozůstatek. A vlastně zase své pomocí si to upravili, tedy je to vykachličkovaný vlastně na ten prostor té šatny. Jo. Vy jste vlastně v Drnovicích od jakého roku? Od roku jsem se sem přiženil, takže od roku 86, který vlastně bydlím. Takže jste zažil veškerou tu slávu, tak nějak jako? No, tak zažil. Hrával jsem za Bčko fotbal a jako prostě samozřejmě tady jsem si užíval. Já jsem vždycky říkal, že to je ideální sednout na kolo, někde ho tady zaparkovat a jít se podívat na Spartu třeba. to je úplně úžasný. Jako, to jako nedokážu dneska už jako pořádně představit, ale ten Vyškov to tomu tak nějak vrátil. Dneska ne? Si to užívám zase jako znovu. Už si to teda neužívám tak, protože zase přijedu se podívat na ten Vyškov.
ale už s tím souvisí nějaký ty organizační starosti a člověk pořád něco sleduje, jestli je to tak, jak to má být, a nejjednodušší je ten fotbal buď hrát, nebo dojít jako divák a mít vlastně užívat si jenom ten zápas. Já už si to tak jako moc neužívám. No. A kdy jste si to užíval nejvíc? Jako? V té době, kdy jste tady mohl chodit na tu Spartu, nebo třeba byla nějaká doba, o které lidi neví, že vlastně byla taková zlatá třeba, nebo jak jste to dnes vnímal? No tak to bylo v těch nejlepších letech, jako když samozřejmě jsem, protože pocházím tady vlastně z toho regionu, ale fandíval jsem Zbrojovce, přešel jsem na Drnovice, když jsem tady bydlel a hráli ligu, tak by to bylo divný, že? Jaké třeba bylo to propojení jako i s tím týmem, s těma hráči? Vím, že Josef Weber vlastně do dneška bydlí v Drnovicích, když teda má čas tady být jako víc, ale má tady prostě rodinu, že jo? Zakořenili tady ostatní z toho Ačka, nebo už tehdy vlastně tady i bydleli, nebo bydleli třeba v Brně, nebo ve Vyškově, jak tohle to fungovalo? Tak bydlí tady i František Komňacký, oni bydlí vedle sebe a Měli byty ty hráči, těm hráčům zabezpečoval ten oddíl byty jak v Drnovicích, tak ve Vyškově. Jasně. No a vy jste s nima jako přišli jako normálně do kontaktu jako místňáci, nebo to bylo fakt jako znát už tehdy, že to třeba jsou profesionální hráči? Tak byli to profesionální hráči, spoustu reprezentantů, ale to i se můžete dočíst, nebo to se tak všeobecně říká, že oni si tedy pochvalovali tu domácí atmosféru. Že vlastně to obyvatelstvo s nima jako žilo, všechno o nich vlastně prakticky věděli a ten tlak asi nebyl na ty hráče tak velký, jak třeba v nějakých, řekl, větších prestižních klubech. Jo, jasně. Ale chodívalo sem vlastně i tenkrát jako docela hodně lidí. Většinou třeba místňáci, nebo jezdili i z ostatních vesnic, nebo z Vyškova hlavně. Kdo sem jako tak jako jezdíval? No samozřejmě jako místní, tak ale někdo fotbal jako nemusí, ale to chodilo z širokého regionu. Jo, prostě tak, jak bych řekl, dneska třeba jezdí, když chce někdo vidět kvalitní fotbal, tak jede na Slovácko. Takže sem prostě jezdili, říkám, z celé republiky, ale z celé Moravy. A kdo prostě ten fotbal chtěl vidět, a kdo tu Spartu tady nebo Slávy chtěl vidět, tak sem přijel. Myslím, jak jako třeba okres, tak prostě i sousední okresy, tak to byly normální. Já když někam přijedu, tak lidé vzpomínají, že jsem jezdili. Jako, jo. A ptají se, co je se stadionem. Takže to bylo z širokého okolí, bych řekl. Jaký máte třeba nejoblíbenější vzpomínky tady jako s fotbalem? Jestli se vážně můžete tak. S tím minulým? Nebo teď? Obecně, nebo? Tak jako kdykoliv. Jako no. Třeba jestli vás jako bavila ta éra v těch jako 90. Nebo no mě potom, to spíš nebo bavilo potom, jo. Teď jak to bylo, protože jsme tady měli otevřenou výpku jako občerstvení. Jo. Takže jako jsme tady byli, já konkrétně každý fotbal, jak žáci, dorosti, všetci prostě, tak jako, tak teď to bylo takový, že se mě to týkalo víc, jo, že jsem tady fakt byla, že jsem s tím žila, fotbal miluju, manžel je trenér, syn je golman, takže, takže teď spíš, jo. Jsem byla malá. Takže tomu jako teďka jako máte takový větší vztah. Určitě. A vlastně jako ten Vyškov vnímáte, jako, že to je taková třešinka na dortu, jako k tomu, že jo, tady se jo, tak určitě, děje, ať to žije. Jo, takže mě osobně to nevadí. Problém s tím, jako, že by tady byla první liga znovu, jako, jo? Nebo jak to vnímáte? Zas by šel asi stranou náš drnovský fotbal. To asi je jediný mínus, že to hřiště by bylo vytížené. Tady po té stránce bych určitě jako nechtěla, aby se tady ta první liga hrála, ale jinak. Takže teďka jste vlastně jako nejspokojenější, dá se říct? Jo, určitě, já jsem spokojená furt. Ne, jo. To jsme přijeli do správného, tady tohle jste si rupu. Tak vám moc krát děkuju. Jaký máte vlastně vztah k fotbalu v Drnovicích? Tak já kladný, protože jsem se chodil na ligu samozřejmě, že jo? Jako mladý klub ještě a fandím tady klukům, protože se snaží dobře o to a dělají práci velmi dobře. Jo, když jste sem chodíval, tak na co máte jako takový nejkrásnější vzpomínky? Tak samozřejmě na
nebo spíš v hlavě mám spoustu fotbalových zážitků, že jo, s tadyma, jo, na spoustu hráčů, Maroši, jo, Drulák, jo, to jsou ikony prostě, jo, takže na to se rád vzpomíná. No, tady bývala teda odpočinková místnost zase pro ně a tady bývala sauna. Jo, jo. Chtěli jsme to zprovoznit, ale tam zatíká, takže když jsou nějaké větší deště, a takže jsme se do toho zatím jako nepustili, anebo přemýšlíme, jak to vyřešit do budoucna. Jo, jo, jo. No, kdyby tam ty podmínky byly nižší, tak už asi tu saunu provozujeme. Hmm. Tady předpokládám, že stůžená... Tady byl bazén a jo, sprcha, jo, jo, a tady vedle měli odpočívárnu. Ani v Pardubicích nemají takovéhle skřínky, jako pomalu. Tady právě byly ty skřínky, tam jak jsme se dívali u těch hostů, jo. Tak ty možná byly tady. A my jsme přestěhovali tam a ty jsme jako děny zachránili, tak ty to jsou zase tady z místní nebo z tělocvičny, která teď byla u kulturního domu. A tak tady nám vlastně byl požár na kulturním domě a ten nábytek se nějak zachránil, tak jsme ho dali sem. Jasně, jasně. Koukám, že vlastně i synové bývalého majitele klubu tady hrají za FKD, že viděl jsem, nebo vlastně to nejsou synové. Synové nebo synovci, jako nebo jsou nějak příbuzní, nebo? Ne, nemají s tím vůbec nic společného, ne. Aha, já jsem měl za to, že právě... To jsou bratři, ale nemají, jo. S tím vlastně s panem Gottwaldem nic společného. Jo, jo. A pan Gottwald ještě nějakým způsobem je, jako zajímá se o fotbal v Drnovicích? Jako... Chodí se dívat na tu druhou ligu na ten Vyškov. Jo, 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 jasně, jasně. A co jsem tak jako pochopil, tak místňáci ho tak jako furt nějak berou mezi sebe, ne? Nebo jak tohle to vlastně tak funguje? Pochází odsud a prostě tady do té obce patří a to tak jako zůstalo. No. Každopádně ještě mě vlastně napadlo, s Vyškovem teďka ten tady hraje už několik let, že jo? Jestli se nemýlím. A máte s nima dobré vztahy? Jakože jak jste vlastně vnímali, že sem přijdou hrát druhou ligu? Tak bez dobrých vztahů by tady nemohli hrát. To byste se divili, jak to někdy někde vypadá. No? Ale tak prostě na to jsme se tak nějak domluvili. Byl takový, já nevím, první startovací ročník. Samozřejmě to musela posvětit obec a jim se tady svým způsobem jako líbí, tak tady hrají dál. A pak už takové to řešení té první ligy, naplnění těch jejich ambic, to už je zase další věc. No jasně, jasně. Ale jste rád, že vlastně tady zase se hraje na takovémto prostoru jako profesionální fotbal? Na jednu stranu jsem rád, tak celý život vlastně do toho fotbalu něco dělám a na jednu stranu si to užívám, na druhou stranu je to celkem velká starost a zátěž i tady pro nás, jako pro ty dobrovolné funkcionáře, protože nějaký ten nedostatek na ten, my třeba teďka hrajeme nejnižší krajskou třídu, tak tam se to dá odpustit, ale tady třeba na tu druhou ligu už to musíte mít nachystaný, co se týká hlavně třeba kvality trávníků a i toho zázemí a už to musí jako nějak fungovat. No. Teď se vlastně řešilo vyhřívání trávníků na druhou ligu, jak je na tom vlastně Drnovický stadion v tomhle ohledu? Tak momentálně nemá Drnovický stadion ani vyhřívaný trávník, ani umělé osvětlení. Umělé osvětlení tady bylo, to se demontovalo a ono by už dneska asi stejně jako nebylo funkční. To byly jenom ty stožáry se demontovaly. Takže někde to leží, nebo se to vyloženě jako dalo do šrotu? Když to dalo do šrotu. To si ještě myslím pamatuju právě z té doby, kdy jsem tady byl poprvé a naposledy. Každopádně, když by třeba Vyškov tady chtěl hrát i první ligu, že hráli tady vlastně baráž, tak jak jste to vnímali a co třeba tomu stadionu ještě by chybělo, aby splnil ty licenční podmínky, samozřejmě kromě toho vyhřívaného trávníku? To je ale otázka jako na Vyškov. Jo, jo. Otázka na Vyškov. A tak vy ten stadion znáte, tak jenom mě to jako zajímá, jestli třeba jste se tam bavili. Samozřejmě prvořady by asi bylo to, a tam je to i v tom horizontu, by to museli splnit, to umělé osvětlení. Jo, jo, jo.
je to vlastně kvůli tomu, aby třeba televize mohla si vybrat ten zajímavý zápas a mohlo to být, ten přenos se mohlo uskutečnit třeba ve večerní hodinách. Jasně, rozumím. Ale dal do toho třeba Vyškov, jakože řekl, že když tady bude hrát, takže do toho třeba něco dá i do toho rozvoje toho stadionu, nebo tohle to úplně... Opět otázka na Vyškov, ale mají to v úmyslu. Jo. Ne, myslím, jako za tu dobu, co tady hrál, tak jestli do toho něco dál, nebo třeba takhle, jestli se na tom jako i podíleli, tak mě to jenom... Tak nějaká spolupráce tady byla, ale tak víceméně se vždycky na to musíme nějak domluvit, kdo to zajistí. Ještě se zeptám, jak myslíte, že třeba i ten fotbal tady vnímají místní, jako drnováci, jakože... Je to takový smíšený, že někdo je třeba takovej... Tak určitě takový spíš pro a proti, že jo. To vždycky prostě v každé té vesnici to tak bude, jako, že jo. Někdo tu ligu tady třeba by chtěl, někdo ne, jo. Spíš si myslím, že... co se týče jako Drnovic, myslím, tak Drnovčí by tu ligu tady asi nechtěli, protože to by bylo vlastně problém. Jo. Jakože já jsem slyšel, že tady třeba vadí, jako, že tady je hluk, že tady jako rozparkování, že tady jako nemůžou zaparkovat a tak jakože spíš to vnímají podle vás jako komplikaci, jako jo? Spíš, no komplikaci ne, určitě ne, ale zažili si tady vlastně ligu, že jo, no. A že vědí, o co jde. No, přesně. Já jsem slyšel, že tady byly takové jako excesy typu, že Baníkovci házeli děcka do popelnic a podobně. Myslíte, že jako ještě i dneska jako, že by byly takové věci? Jako... Tomu se radši vyjadřovat nebudu. Co jsem slyšel, tak někteří místní to vnímají jako zpětně jako komplikace, že by třeba jako Vyškov, jako, že by nechtěli úplně, jako, aby tady hráli ligu. Tak ono ohledně asi parkování se jim to nelíbí, že, jo? Že tady je zablokovaný vlastně celý parkoviště, takže maminky, co chodí do školky, tak není to tak pohodlný, že tady zaparkují, jdou si pro ty děti a všude v ulicích jsou auta, v křižovatkách zaparkovány. Spíš asi tady proto, no, jinak nevím, proč by to někému... Že jsou klid tady. Jako. Ale je to, jak to žije, jako no, zase je tady takový stadion. Spíš naopak by se to mělo trošku pohnout dopředu, aby se to zrekonstruovalo. VIP prostory, kde se scházelo a schází spoustu osobností. A myslím, že i zaprvé, protože jsem projel pár stadionů, tak nemůžeme se měřit s těma největšíma, ale myslím si, že to je taky taková chlouba, i si myslím tím sortimentem, který tady byl. A vždycky, sortimentem myslíte? Sortimentem toho jídla. Jo. Toho jídla, vždycky to jako oceňovali. A využíváme to teďka i my, na schůze. Mládežníci tady mývají soustředění, dokonce v té posilovně tam třeba přespávají, takže nemusí nikam jezdit, že jsou vlastně u hřiště a je to prostě využíváno. Využívá to i veřejnost k různým oslavám. Co tady byla taková ta největší delikatesa jako z toho jídla? A jako tak, no tady byl tady za té éry ligové, tak tady byl vyhlášený guláš. Koláčky, no, a bych řekl, že v tom jako tak nějak jako pokračujeme. No a tady máte vystavený dresy, v kterých se hrávalo. Tady byly jak Adidasy, tak ten Reebok a Puma. A ty Adidasy třeba ty byly první a do dneška v nich lidi chodí normálně. Jako ale nemyslím dresu, jo, ale jo, ty teplákový jsou pravdy. To je nesmrtelný. Já kdyby mě v tom nebyla hamba, tak jsem to, teďka jsem to onejdy vyjazoval. Tak můžeme jít ještě dál třeba na hrací plochu. Na té druhé straně, jak to teďka vlastně vypadá na té druhé tribuně? Ta je mimo provoz. Že tam vlastně ani lidi nesmí si jít sednout? Tam se využívá akorát sektor pro hosty, když přijede klub prostě z okolí, jako je třeba Brno, Prostějov, jasně, tak oni zase mají v těch podmínkách ten svaz, ty fanoušky, nějaký takový to jádro zdraví oddělit. Jo? Takže ten prostor musí být tak nějak zabezpečený. Pro ten sektor těch hostí, jasně. Jo. Ale že když třeba máte vy tady zápas krajské třídy, tak... Jako diváci chodí všichni jako na hlavní, nebo? Chodí na hlavní. Jo. Koukám, tady máte síň slávy de facto na těch tabulích. Jo, to si tady vždycky, nebo teda to většinou každýho zaujíme. A...
Tak při tom pohledu tady na tabuli vidíme spoustu fotbalových hrdinů a ono by se zdálo, že Bčko, ve kterém jste hráli jako místňáci de facto, drnováci, tak že to nebylo tak prostupné, ale tehdy to docela prostupné bylo, že jo? Že jste si s některýma i zahrál. Tak i za to Bčko těch drnováků hrávalo v určitou dobu minimum, protože ten kádr toho Ačka byl široký a oni vlastně hrávali hlavně ty mládežníci za to Bčko a vzpomínáme rádi na to, že jsme si zahráli i s některýma ligovýma hráčama, kteří jako třeba Jarda Šilhavý, chytal nám Bernády a těch hráčů by bylo určitě. Jarda Šilhavý ten dostával hodně červených, že? Tak tam těch možností bylo. Tenkrát ty pravidla byly trošku jinší. A když byl vyloučen, tak za to Ačko, tak on za to Bčko si mohli dávat. Dneska už to tak není. Jasně. A vy jste v Bčku hráli co za soutěž, jenom se zeptám? Tak první a krajský přebor. Když jsem byl v Blšanech, tak tam mi říkali, že byly takový jako výjezdní setkání Blšan a Drnovic, jako těch fotbalových vesnic, jakože jednou to bylo tady, jednou zase v Blšanech, tak... Nevím, jestli jste to třeba tehdy vnímali jako místňáci, když jste hrál za to Bčko, že za váma přijela delegace. To se mě netýkalo. Mm-hmm. To oni tak měli, zaprvé to byl předseda, místopředseda. Jasně. Svazu a za druhý oni jako spolupracovali, ty stadiony vlastně nějak budovali. Vím, že spolupracovali ty na tým povrchu, na tým trávníku a tak si předávali zkušenosti a tak tam bylo takový, vzniklo asi nějaké partnerství a tak se jako tak naštěvovalo. I vlastně ti zaměstnanci toho technického zázemí a protože tady se o to staralo víc lidí, jo. Tak koukám, že trávník je v úžasném stavu a celkově, že ten stadion zase nějakým způsobem, že... Co vlastně na tom stadionu máte nejradši? Co mám na tom stadionu nejradši? No? Tak asi ten trávník, asi ta plocha. Zaprvé jsem se tady něco nahrál. Je to taková chlouba, je to... myslím si, že soupeři se sem těší. Prostě na vás dýchne ta atmosféra, když je tady pár nějakých lidí. Myslím si, že je to zajímavý i pro diváka, protože přece jenom ten pohled z vrchu je takový lepší, sedíte blízko hřiště a prostě jsem tam slyším i od nějakého fanouška, který sem třeba přijede kvůli nějakým utkání, tak řekne, tak to je stadion, nebo tak by to mělo vypadat. Jo, já nevím, blízko občerstvení, všechno máte takový ten servis, tak jak by to mělo vypadat. Jako no. A svým způsobem z každého místa se na ten fotbal dá dívat. No. Ať stojíte, kde stojíte, tak prostě to má svoje kouzlo. No, ten. Kouzelný je furt. Pamatuju si, že to vlastně mělo ještě druhé patro, že jo? Ten stadion, že vlastně tam byly i nějaké... To nemělo patro, tam teďka, jak jsou tam ty stoly, tak tam byly takové boxy pro novináře. A to právě tady tím, jak ten stadion chátral, tak to bylo sádro kartonu, tak tam dokonce založili požár, rozbili to a tak různě. Takže zase brigádnické akci jsme to vlastně odklidili. A teď ten prostor je tam takový, bych řekl, jako nevyužitý, no, nebo ti novináři pořád se dávají u těch stolů. Jo, chápu. Na tu druhou část té tribuny, tak tam vlastně, jestli nás tam můžete jenom provést, jestli vám to nevadí, ten tadek? Já bych to, tam je to zamčený, a teď se můžete dostat na tribunu a tam je to zamčený a pod, by se dalo říct, pod vodou, nebo jako je tam určitá spodní voda a nechodil bych tam ani. Jo. Ne, v pohodě, to tam nemusíme jako nějak chodit, ale vlastně tam vím, že bylo třeba sociální zařízení a tak to tam asi... Tam byla, jestli tam, to bylo jenom jako zbouraný jako nějakým tam, způsobem, nebo to tam jako zůstalo jako stejný, zajištěný. Si teda myslím, ale tam právě byly ty kabiny pro mládež, veškerá mládež byla tam. Tam měli i zázemí trenéři, bylo tam zázemí pro, já nevím, sklad na dresy. Prostě bych řekl,
mládež byla tam a tady byl jenom ten profesionální klub, nebo ten to profesionální mužstvo. Dobře. A chodilo se ještě odsud, za tím je další hřiště a tam, nebo byly další dvě hřiště tam byly a ty vlastně ta mládež využívala. Jako ten stadion, v jakém je dneska stavu, tak udržuje se složitě, nebo je to vlastně docela jako fajn teďka udržitelný, jak to je, myslím, ta hlavní tribuna? Udržuje se složitě. To je tak, jak bych to řekl, tak jak rodinný dům a neustále práce. Neustále je pořád co opravovat. Nevím, no, vždycky říkáme, že já nevím, ti starší, až skončí, jestli se tam nandu, po nás ti následovníci, kteří zase budou tomu věnovat ten svůj čas a ty svoje síly, no. To třeba, já nevím, teďka to vypadá, třeba ty sedačky, jak na vrchu, ty plastový, jak nový, jo, ale to bylo vlastně za těch, od té doby to bylo zašedlý, na nový sedačky jsme neměli peníze, to pak jsme vymysleli teda, že se to dá opálit, jo, dneska to vypadá jak nový, jako jo, ale samozřejmě zase všechno brigádnicky jsme to museli dát do takového stavu, v jakým to teďka je. Mně přijde, že to, jako, tak jak to teďka vypadá, takže ty schody vypadají, že tam je vlastně to nově posazený, ne? Ten beton vlastně de facto. Ne. Ale vypadá to krásně udržovaně. Jo, jako to není udržovaný, to tak jako prostě, to tak jako je, no. Je to pod střechou a my jsme akorát teda renovovali ty sedačky a samozřejmě tady probíhá nějaké natírání, vidíte, že tady je to ještě, tady ta tmavě modrá, tak to je vlastně té původní a tady už to světlí, když je nějaká brigáda nebo něco, tak to zase v té akci to musíme natřít. A práce jak na kostele. Pořád, jo, přesně tak, práce jak na kostele. No. Tak, a tak to je váš kostel, že jo? Dá se to tak říct, no. Jo. A když třeba jste vyloženě do těch útrop stadionů v té době, kdy to bylo v té správě, nesměli, tak třeba měli jste takové to nutkání třeba i aspoň ty tribuny nějakým způsobem opečovávat, nebo tam jste mohli vlastně to třeba udržovat? Tak my jsme chodili jenom tím průchodem, jo. A tuto tribunu jsme samozřejmě využívali. Už tenkrát, i když to bylo toho správce, tak jsme, musíte uklidit, zamíct, určitý pořádek tady jako musí být, jo. To jsme museli jako zabezpečovat. Ale už jsme jako neřešili takový ty větší opravy a tak. Jo. Tady vlastně třeba za pomocí obce je tady teďka ten, bych řekl, ten vjezd do té tribuny, kde máme mechanizaci, sekačku, jo, to bývalo dřív, to zázemí bývalo za stadionem. A my jsme to vlastně neměli kam dát, takže se to vyřešilo takhle a myslím si, jako, že i pro tu údržbu je to takhle výhodnější. Hřiště, když se, jak bych vždycky říkám, že když se nikde nehraje, tak tady se může hrát stále. Je to, bych řekl, zapříčiněno tou skladbou toho hřiště, tím dobrým odvodněním. Ale zase ta voda jde do šachet a musí se stále odčerpávat. Teďka jsem se třeba bavil s trávníkářem a jak teď bylo takovýto deštivý období, tak říkal, že sem chodí 10x denně. Jo. Zapnout čerpadlo, vypnout, prostě se to musí se to hlídat. A rozumím. A pak to teda jako vypadá tak jak to vypadá. Jo, ale vypadá to a trávníkáře máme teda ještě z té doby ligové, který tady byl zaměstnaný. Je to znát? Má to jako jak svoje. To bývám trávníkáři určitě, nebo na všech stadionech potvrdili, že to je celkem velká věda. Vědět, jak pohnojit, kdy pohnojit, co s různýma nemocima, plísňama. A to teda jako na to, jak je ten trávník zatížený, tak si myslím, že je ve výborném stavu. Jako. No, lepší jak na Slavii teďkon. Tak to je jako to je jiný případ. Jako, to se nedá srovnávat. Každopádně ta budoucnost té druhé tribuny, tak teďka vlastně jako, jak zní, mám pocit, už před nějakou dobou zmizely sedačky, že jo? Ale pořád to vypadá jako
takhle, jak to na první pohled se na to koukám odsud, tak hezky udržovaně. Obě ty tribuny, jak jsou na tom třeba staticky, dejme tomu, jaká třeba může být budoucnost té druhé tribuny, jako jestli třeba víc té pozornosti věnujete té hlavní? S druhou tribunou tam už bylo několik plánů, takže to má nějaký vývoj, uvidíme, co přinese budoucnost. Co byste si přál vy? Tak já bych si samozřejmě přál, aby ta tribuna zůstala zachovaná. Hmm. Ať třeba slouží ty vnitřní prostory třeba různým účelům, ale aby to zůstalo zachovaný, protože by to vlastně, ten stadion by ztratil to kouzlo. A co se týká té statiky, jak jste se ptal, tak vlastně je to postavený, já nevím, a zase ty nemůžu, já nejsem odborník, železobeton, mělo by to vydržet prakticky všechno. Doufejme. Tak ještě se zeptám, přál byste si, aby se tady hrála první liga? Já tak to... Jako pro tu budoucnost stadionu chápu, že třeba to může být jako dobrý, že jo? Tak musel by to tady samozřejmě hrát Vyškov, že? A přál bych si to a nejlepší by bylo, když bych už nebyl předseda, abych to neměl tady některé věci na starost a jenom se chodil na tu první ligu dívat. Jo. Tak vám přejeme hodně štěstí a díky moc za prohlídku. Ať se daří. A taky.